Hezký den u pofinálového forčeku, kde probereme šestizápasovou finálovou sérii mezi Vegas Golden Knights a Carolina Hurricanes, která skončila vítězstvím Caroliny. Z mužstva Hurricanes jsou noví vítězové Stanley Cupu, vítězové pro rok 2026. Jak to vypadalo, proberu ve studiu s Lukášem Hronem, redaktorem webu CNN Prima News a české mutace NHL.com. Ahoj Lukáši. Ahoj, ahoj. A také s Jaroslavem Hrtlem, bratrem Tomáše Hrtla, útočníka Golden Knights, který byl na té smutné straně poražených. Ahoj Hrdo. My se vrhneme teda ideálně do toho nejžavějšího, co je. Jarda ve finále byl se tam podívat. Ano. A Jardo, jak to vypadalo Vegas? Vegas to je vždycky fantastický, skvělý město, ale bohužel to nedopadlo, ale ty zápasy byly výborný jakoby. Ten první zápas, kdy za stavu 4-0 pro Vegas, to Carolina ani nevím jak srovnala během chvilky. To je zase nějaký rekord, tam byly furt nějaký rekordy v téhle sérii. A Vegas to nakonec uválčilo, tak to bylo úplně úžasný a věřili jsme, že ten čtvrtý zápas taky vyhrajou. A to musíš i ty cítit, ale hrozně, jako najednou je to 4-0 a teď si říkáš, tak 1 dobrý, 4-2, 4-3, asi, tyjo, to už není dobrý. A jako říkal jsem si, že tam nepřišel timeout od trenéra, jo, vůbec žádnej, taky jako zase říkám, tyhle, tak to trošku dám timeout, že bych to trošku ustál ten tlak, jakoby prostě, abych to a nepřišel, no a najednou to bylo 4-3, no, pak vyloučení na konci. Teodor, myslím, to vyhazoval z vlastní obranní pásmy až za střídačky Caroliny, 2 minuty a byl gól 4-4, no a pak Vegas dali náhodný gól, když si Carolina dala vlastňáka, no. A tím jsme věřili, že by to mohlo tu Carolinu trošku zlomit, byla na koni jinak a bohužel se tak nestalo a další zápas vyhrála Carolina, bohužel, no. Prostě se ukazovalo, že to je finále, kde se může stát úplně všechno. Souhlas, úplně. A ty jsi tam, Jardo, co ještě zažil? Co jsi tam viděl? Měl jsi možnost podívat se do kabiny, bavit se třeba s hráčem, nebo to je takový, to, že i třeba vám říkají, hele, no, brácha řekne, nemluv na ně, nechybě. Ne, to ne, s hráčem určitě ne v tom playoff, to je prostě to, ani podpisy, maxima za bráchu jsme šli dolů, jakoby, tam, kde mají jako chodí rodiny, ty takové místnosti, tam po nás přišel, vyzvedl nás tam za nás do kabiny a já tam s Beltránkem tam byl poprvé, tak aby se tam podíval, vyfotil se tam s bráchou a jinak jako jsem tam vzal hráče, vzal jsem trenéra, který je extra malej, teda jsem úplně koukal, že fakt malinký, a střed není tolik vidět, ale tady byl fakt malinký, tyhle, slyšet je hodně, no. Kontroverzní hodně, no. A jak se třeba Tomáš chová takhle v playoff, protože my jsme zvyklí, to je takový smíček, známe ho s Lukášem oba dva od teenagerovský flat, mění se tady brácha, nebo je soustředěnější, nebo... Možná soustředěnější je, ale furt smíček jako je, jako když se daří, jako on jsem dařil celou dobu, tak to bylo jako dobrý, ale pak samozřejmě, když se prohrával, tak je to horší, no, tady v toho, když ten poslední zápas prohráli, tak to bylo hodně smutné a hodně zklamané, no, ale už se mu to chýlí, že už toho času nemá tolik, no, na to, aby to vyhrál zvedl na hlavu. Tak ten věk mu hlavy přece jenom Určitě, ví to a prostě ta NHL se furt zrychluje, zlepšuje, on není nejrychlejší, takže každý rok, co tam ještě on je, tak potřeba využít, no. Podepsáno na 6 má, no, ale má ještě 4 roky, to je dobrý jako na 4 roky, no. To je akorát klukovi slíbil, že i on vyhraje Stanley Cup, že jo, když malý vyhrál, to se špatně vysvětlujeme. Přesně tak, no, ten furt, já jsem tam byl vlastně na baráku jeden den, tak jsme to tam probírali a kluci furt tam byli na prvním zápase, na druhém už nebyli a ty furt tatínku musíš dát góla a tohleto, no. Ještě více dostat pod tlak. Sorry. Dobře, Jardo, ty jsi taky byl vlastně hokejista. Jo. A jak se ti třeba vnímá takováhle prohra, když to ještě vidíš prostě u bráchy, asi to dokážeš taky nacítit trošku. Jo, musí to být strašný, to je jako lepší vypadnout v prvním kole a jet někam k moři a užít si léto, jako bude, než dojít až nakonec vlastně 6. zápas, je konec června a za 2 měsíce zpátky do práce zase, nebo ne, to ještě dřív tady v Praze, jo, ale pak zpátky do Ameriky a se už se začíná znova, jo. Takže to jako musí být hrozný tohleto. Pojďme probrat ty důvody, proč to vlastně dopadlo tak, jak to dopadlo. Co zatím vidíš? Za mě asi nejvíc druhý zápas, protože jsem se na to díval, odlítali jsme ten den, takže jsem se díval celý zápas do stavu 2-0. Asi 15 minut konce jsem odjížděl na letiště a říkám, dobrý, Carolina vůbec nic nemá, najednou mi píplo 2-1, říkám, ty vado. Koukal jsem na to a gól z ničeho úplně, chyba v obránce úplně zbytečná, takový náhodný gól prostě, za chvilku 2-2, jo, pak další Vegas dá gól na 3-2, což mi tam všichni říkají, že ten gól prostě měl platit. Jo, nevím, jak se na to nahlíží, jako i po hře se tomu vyjadřilo na X-ku, že ten gól prostě měl platit na 3-2, neuznali ho, oslabení, dostali góla, 3-2. Zase Vegas síla vyrovnali na 3-3 v poslední minutě, jo, pak brácha bohužel udělal takovej faul, stane se bohužel a dostali gól na 4-3, no.
ale tak furt 1-1 s Carolinou jako je z domu je furt dobrý, jako, a hlavně věděli, že jsou lepší než ta Carolina, jo. Nebo první zápas to bylo nahoru dolů, ale ten druhý za mě byl lepší, jako do 50 mluví už je lepší, jo, to jsem viděl. Jako pravda je, že Hurricanes jsou takový šílený univerzálové, přišlo, jo, ze kterých vlastně nic nevyniká, ale ve všem jsou dobrý. Jo. Prostě, jo. Že není jedna věc, na kterou by se, že obrany měly oba týmy jako skvělý. Okay, možná Carolina ještě maličko lepší, tu třeba do třetí brázdu, ale zároveň to byla opravdu perfektní obranný mužstva. A přesto tam to byl jeden obraz, druhý, valilo se to halda gólů, jako ty skvělý golmani a stejně prostě obrovský mužstvo. Za mě ty golmani neměli takovou formu asi, no. A to byl taky klíčový okamžik, že vystřídali Andersona. Kdyby zůstal, tak to taky mohlo být. Je pravda, že my jsme si tady s Lukášem vlastně s Radoslavem Špačkem nějaký 2 týdny zpátky říkali, že v finále budou rozhodovat golmani, ale je fakt, že jsme si asi mysleli, že je jakoby kvalita golmanů. Ne to, že prostě jeden dostane 4 a druhý 5. A že jeden trenér se odváží střídat druhý trenéry. Přesně tak, takže jako typli jsme to, ale špatně. A je pravda, že asi Carter Hart měl chytit něco navíc. Souhlas a podle mě mu došla šťáva. 2 roky nechytal, kvůli tomu skandálu, co měl, jakoby. Takže nechytal, ale jinak jako úplně chytal výborně, jako s Colorádem neskutečný, s Utahem, s Anaheimem chytal fakt výborně, jo. Ale prostě podle mě došla i šťáva, protože 2 roky nechytáte, pak se vrátil, zranil se, dlouho se nechytal, že možná došla energie a možná tam mohl přijít ten impuls toho druhého golmana, který ten Stanley Cup už vyhráli. Je to pravda, zase je fakt, že Adin Hill sice nechytal 2 měsíce, ale Brandon Bassi taky nechytal 2 měsíce, který napsal prostě neuvěřitelný příběh už v průběhu základní části a mně přišlo, že on jakmile se dostal do hry, tak vypadal, jak kdyby chytal předavčí. Souhlas byl strašně jistý, byl to a i měl to štěstí, prostě jak byl jistý, ty tyčky tam byly nějaký, jo, ten druhý zápas za stavu 2-0, tam dal vlastně Marner tyčku, to mohlo být 3-0, mohlo být hotovo. A i ty poslední zápasy, tam byly nějaký tyčky na konci, prostě Eichel, prostě na 2-1 mohl se tam. No je to štěstí. Rozhodují detaily. Jinýma slovama, z toho, co říkáš, trošku cítím, že podle tebe ten Tortorella mohl udělat víc pro to, aby to dopadlo jinak. No, je to můj názor samozřejmě, jako zase on je trenér, legenda, takže asi jako něco dokázal, já mu to nemůžu mluvit, ale jako můj názor je, že tam měl dát ten impuls toho golmana, jako jo. A říkali jsme si to tam jako víc lidí na té tribuně, jo, tam jsou všichni samozřejmě chytrý, tak ale prostě ty góly dostával, jako kdyby nedostával, tak někdo půl slova, ale ty góly dostával, aspoň ty věci ti mohl dát, ten 4. zápas, a buď by to dopadlo, nebo ne, a pak tam může zpátky ten Hill, ten Hart se vrátit, no. Jako je pravda, že o tomhle se pak vždycky mluví dobře, že si ten měl, ten je. Když se vyhraje, že, tak se o tom vždycky mluví. Ten to udělal dobře, ten to udělal špatně. Ale pravda je, že v Carolině jasně pak se ukázalo, že vlastně Andersen byl zraněný, že to byl jakoby ten hlavní důvod, ale spíš jsem chtěl upozornit na to, jakou neuvěřitelnou sezónu vlastně Brandon Bassi zažil, že i mě to jako ukázalo obrovsky, nebo ukazuje to se v průběhu už jako let předchozích, jak AHL dokáže být taky silná soutěž. On tam vlastně chytal léta a najednou vylít nahoru rekordy a šel zase na střídačku a premiéra ve finále Stanley Cupu prostě. Ještě si dal ten smolnej vlastně, že si člověk říká, tak to musí být hrozný záhul, že jo, pro toho člověka. Teď ty tlaky, že jo, ze těch odevšať, média, sociální sítě a tak dále. Takže Brandon Bassi jako asi jednička budoucí pravděpodobně. Já jsem si díval, jak to v Carolině vlastně vypadá. Frederik Andersen je bez smlouvy, je mu 630 a vlastně Brandon Bassi má podepsáno na nějaký tuším rok, Petr Kočetkov asi na 3, dohromady se berou s hitu asi 3,9 milionů mimovodem, což nebere normálně ani jednička. To je v tomhle jako Carolina by mohla si dokonce vytvořit i nějakou, já nechci říkat dynastii, takže trošku mně přijde, že oni v něčem takovým jsou, že oni už několik let jsou prostě špičkoví, jenom teďka to tak všechno dotáhli, jako sedlo. Přesně to sedlo to vlastně jako na jedno místo. A za mě jim pomohly i ty série předtím, jak všechno vyhráli 4-0, jo, že prostě tam byli odpočatý, vlastně prohráli jeden zápas, jo. Si Montreal vlastně. Sebrali sebevědomí, že jo, takže to bylo jen, že prostě dlouho nehráli podle mě, jinak jako ten Montreal to přejeli, jako to bylo neskutečný jaké. To je vlastně pravda, tam byly ty statistiky, že oni ani bol nevystřelili na mráz, že jo, Canadiens. Sice jako Vegas taky jako předal 4-0, ale byl to boj furt, jo, byla to dominance. Nebyla to dominance jako taková, jako ta Carolina. A když bys nám popsal jen do styl hokeje, no, já bych ho přirovnal k Třinci tady u nás, jakoby ještě víc, jako jak ty beci prostě každý úkol, vzít puk nahoru a dlouho co nejvejš a útočníci za pukem. A pro ty obránce Vegas to je strašně těžký, protože ten puk skáče, tohleto, odrazí se jiná, jako těžká pozice, jako z pozice beka jsem to úplně nesnášel.
Ještě jedna zajímavá věc, během svého playoff dominovali Marner, Eichel, najednou vyšli na prázdno. Čím to podle tebe? Tak je únava? Únava, protože tady ty kluci hrajou přesilovku, hrajou 5-5, hrajou oslabení a hrajou prostě všechno. Jo? Ale jako myslím, že Marner jako i v tom finále jako tam dal hat-trick, jako ty 4 zápasy to se šlapal a prostě ty poslední 2 už mu došla síla a i víc ho hlídala ta Carolina podle mě, jo. Tam už prostě, už to je pak o té únavě, jako no. A Jack Eichel prostě byl za mě jakoby, prostě nebyl to on, známo daleko lepšího, prostě 2 góly na playoff je málo na takovýho hráče. Že nejlepším hráčem playoff byl nakonec někdo úplně jiný a je to někdo, jehož bráchu trochu znáš, Jo, s jeho bráchou jsem hrál v Edinburghu, jsme spolu hráli rok, no, s nejmladším. Takže znám bráchu, ale to už je 10 let, co jsme se viděli, že... A byl mu podobný herně? Jo, no, oni jsou všichni velký, jakoby, já se pamatuju z kanadský New Yorky, tady toho mladšího, že jako oni jsou všichni ohromní a takový siloví hráči to jsou. No, když teda si nakous tady Jordan Staal, tak pojďme probrat nejstaršího vítěze Conn Smythe Trophy. To je taky jako krásný příběh. A těch čísel, které vlastně vyskočily po tom, co finále Stanley Cupu skončilo, byly neskutečný. No, hlavně to jedno, 17. Po 17 letech, po se nepletu. To tady důmali s Lukášem před začátkem, co jsme dělali před 17 lety, tak to mě přijde strašidelný. To jo, protože to je strašná doba, on to tehdy vyhrál snad ještě jako teenager nebo ve 20, že jo, nebo něco takového. A je to úžasný, i taková jako nádherná jako hokejová dlouhověkost. A jak dlouho ty jsi vlastně měl profesionální kariéru? Já od 5 a končil jsem 28, takže... Dřina. Dřina to byla, no, dřina to byla, hodně zranění bylo, takže těžký, jako. Taky někdo má štěstí, že není zraněný. No. Jordan Staal byl fantastický, jo. On vlastně to playoff načal tou vítěznou rvačkou ve třetí vteřině s Bradym Tkachukem, kterou podle mě absolutně nikdo nemohl ani čekat, protože Jordan Staal, který se popral 2krát za 10 let a Brady Tkachuk obávaný prostě borec, jako by to prostě nakoplo celý ten tým. A mně přišel Jordan Staal celý playoff velmi konzistentní, no, výrazně lepší než třeba v předchozích letech a to finále to bylo prostě nesmysl. Tomu sedlo hodně, no. Tomu sedlo hodně a z gólu z 8 finále. A já jsem právě na té kameře viděl, že třeba první linea vůbec nefungovala, jo, v začátku. Ty se chytli až na konci, ale jako první 3-4 zápasy nebyly moc vidět, jo. Sice Jeremy dal vlastně vítězný gól, ale nebyly tak vidět, ale on to pak proházel trošku ty liney. On to pak proházel taky, takže to jen sedlo a hrál jen druhá linea a i ta třetí hrála výborně. A ten, že stál prostě na ty buly, byl neskutečný, jakoby. Jo, sice prej mu všechno procházelo, ale byl neskutečný, prostě ty bule a před tou bránou jako oslabení a prostě to finále mu sedlo úplně nejvíc, jako. Vlastně do té doby dal 2 góly, no, takže jako, takže si šetřil tu sílu na to finále, no. Stejně pecka, jak tam playoff vylítnou třeba úplně jiný hráči, než který jsou vidět základní část. No, tak to se říká playoff hráči, no, a to se fakt neprodluží, no. No a ty jsi ho viděl konkrétně, sledoval, nebo byl něčím jako viditelný na ledě, Jordan Staal, nebo prostě on si objevil? Tak já byl jsem hodně na těch bulích prostě a před tou bránou u toho Vegas, jakože prostě tam se furt jako on je silnej velký a tyhle hráči těch moc už není, což je tak trochu i brácha tady na té pozici, takže to je taková podobná pozice, ale říkám, tam je ty bule, jako, protože to jsem si všiml hodně, protože ty bule měly neskuteční. Když vyhrajete bule, máte puk prostě a nemůžete dostat gól, když už máte puk. No, to je pravda. Jo, takže ty bule jsem si všiml extrémně, jakoby, no. A určitě to je skvělý lídr, jakoby prostě zkušený hráč prostě, že to bude výborný lídr podle mě. No, lídr má plnou kabinu i Vegas, tak myslím, že třeba pro ty příští roky i díky tomu, že tam je tolik osobností, se to dá se dohromady, že to nebude taková ta Určitě, jako říkám, bude to těžký to léto, protože je to pro ty hráče je krátký to léto, jo, že za chvilku se jdu zpátky do týmu a začne sezóna, takže si myslím, že třeba za začátku to bude těžký pro to Vegas. Jo, a u lidů tam mají hodně, jakoby, jo, ten Mark Stone, ten je skvělý kluk, jako skvělý lídr, co vím já od bráchy a jako neskutečný hokejista za mě, sice jako nemá to bruslení, ale co on umí s hokejkou, prostě to je neskutečný. Je mohlo třeba Vegas i maličko uškodit to, že vlastně vyhráli nedávno, že třeba, já nechci říct, že tam byla u těch některých hráčů jako menší vůle, to v žádném případě, ale že takový, že kdyby na to čekali třeba poprvé, že by se něco ještě, to nevím, nebo to už je spíš spekulace. Chcete furt vyhrávat, jako to znám, když sportu chci furt vyhrávat, když jsem to vyhrál, tak chci znovu vyhrávat. To si nemyslím, že je tohle. A asi to, když vyhráváte a ještě ve Vegas vyhrajete, tak to chcete zažít znova. Tak jako. to je opravdu. Tam prostě jako to chcete zažít znova vyhrát, protože nejde to vyhrát do Vegas.
Dobře, a ještě teď by mě zajímala jedna věc. Teda bavili jsme se tady o tom, jak to Vegas vlastně perfektně šlape od celých vlastně, já tuším, že tam jsou od 2017 do 2018. Hráči tam rádi chodí, je tam výborná základna, fanoušci. A já jsem teď vlastně viděl statistiku, že fanoušci zvolili Vegas nejnenáviděnějším klubem NHL. Jaký jsem to viděl? Čím to? Co je tam ten problém? Možná jsou cíkavé finále během krátké doby. A nechci zase říkat, že... Ale trošku se mi zdály ty rozhodčí, trošku jako šli proti Vegas, nějaký zákroky. Třeba myslím, ten 5. zápas té Carolině, ty 2 fauly po sobě, za mě se to pískat nemuselo pojít. Co se tam nepískalo, jako... Nevím, jo, i ten gól vlastně, co neuznali ten druhej. Jo, ale říkám, tak jsem fanoušek Vegas, mě tam mám bráchu, takže jsem asi trošku jako nejsem neobjektivní, ale přesně tak, jo. Ale takový pocit mám, ale jako vím to, jo, že to Vegas nemá rádi, ale podle mě to, jak prostě skupují ty největší hvězdy a jsou cíkavé finále během krátké doby. San Jose tam bylo jednou, ty. No já jsem si jistý, kdyby v tom dotazníku byla otázka číslo 2, kde byste chtěli hrát v NHL, nedal bys tam Ubisoft. Hráči tam chtějí chodit hrát, no, hráči, to je jako... To je jak taková ta stará Darius Kasparaitis, všichni nesnášíme, ale všichni zároveň chceme, aby byli nás kabiny, jo, takže tomuhle rozumím. Zase druhá věc je ta, že nebude to asi žádná legrace pro Vegas, protože přece jenom ta cesta Caroliny bez urážky mi přišla výrazně snažší, ale Vegas, pokud se chce dostat do finále, tak se někde musí vystekat Dallas, Colorado, Minnesota, ošklivý, houževnatý prostě týmy, který budou nahoru ještě. Který můžou ale skončit v prvním kole, ale zároveň vyhrát. Takže Vegas prostě mně přijde, že mělo tu cestu jako těžkou. No, Carolina za mě měla štěstí, že tam nebyla třeba Florida, která prostě měla 3 roky v finále, takže tady vyšla pár, ale zase si myslím, že přišel vůbec zase že když tam bude mít Floridu, tak už bude mít se konkurenta, jo, většího. Jako fakt je ten, že Montreal mě přišlo se povedlo vyřídit nějakým, doteď nechápu, jakým způsobem prostě Buffalo s Tampou, který to vzal další 2 týmy, který jsem si říkal, že mluví vysoko a najednou Montreal je prostě seknul ještě v těch 7 zápasech. Za mě tam golman jako zachytal neskutečně ten Dobeš, jako, co jsem viděl, jako, tak to mě jako držel nad vodou, to bylo jako neskutečný a další tým budoucnosti může být, že Montreal vlastně. Souhlasím, mladý tým, mladý, takže to no, ale jako myslím, že třeba Tampa by tu Carolinu potrápila víc určitě. No. A další faktor, pojďme se podívat na trenéry. Rod Brind'Amour, já takhle nevypadám, když si dám košili. To je neuvěřitelný, co ten člověk 55 let, jak je to možný. To je smysl, to jako říkám klobouk dolů, jako, ale co vím já od půlku, znamená včera jsem se bavil s Petrem Ráskem, jsem ho potkal, ten taky pod ním hrál a ten říká, že to je stroj, prostě to je robot. To je prostě jako... Že prostě tam je tam lepší a půlka týmu ve všem, tyhle, jako. No já bych se vůbec nedivil. No. A mě jako i fascinuje, no takhle, mě na něm strašně, za první se mi líbilo, to co prostě mě přijde, že k tomu patří, že se tak jako trochu pobrečel na té střídě, že se líbilo vidět, že se vyhrál. A to mě se líbí, to mám rád, že na něm bylo hrozně vidět, jak to fakt strašně chce. Jo, a mně přijde, že za takovýmhle člověkem je potom lehčí jako jít, jo. A pak se mi líbilo prostě, jak vyváděl jako představa, že obejmu Stanley Cup a nadhodím ho prostě do vzduchu, aby ho, no tak to mě přijde úplně, ne, bavil mě, strašně mě bavil a věřím tomu, že to jako je obrovská osobnost. Určitě, tak už to vyhrál jako hráč, teďka jako trenér, že jako klobouk dolů a dlouho, že jo. Ale hlavně na něm je ta energie, jako podle mě, jako jak v kabině nějaký, vidím nějaký ty šoty z kabiny nebo ze střídačky, tak prostě on žije, jako on tím žije a prostě má tu energii, tak proto asi furt cvičí, že má hodně energie. Ale asi jako herně, ne? Tam jako vidíš už šablonu. Jo, tak on to hraje, takhle to hraje a zase plno hráčů prostě to taky nemusí jim to vyvolat, ten hokej, jo. Takže jako jenom nás napadá, možná, který mu to úplně možná nechutná. Ano, to bych ještě probral, ale pojďme se ještě na Johna Tortorevu. On vlastně tam byl kratoučce, tým nakopnul, evidentně, perfektně, protože pod Brucem Cassirym to prostě nějak nefungovalo. Nějak to nešlo. Impuls dostali, prostě potřebovali novou krev. Dostali se přesně tak. A to je zase u toho, že tam ten impuls měl přijít i ty golmani, podle mě, no. Jak jsi viděl vlastně působení Tortorelli na střídačce Vegas? Tak člověk prostě jim dal ten impuls, dal jim asi nějaký řád prostě, bavil se s největšíma asi hvězdama, v týmu začali věřit a prostě pomohl jim, jakoby, no. A věřil tomu Hartovi, teda prostě víte, to je základ věří golmanovi, což on mu to splatil ty první kolo, druhý cif. Jo, až to finále prostě za mě mu došel dech prostě. Bylo proto překvapení, že nakonec Tortorella nezůstává? Nebylo, protože co jsem měl zprávy, takže tam je do konce sezóny. Asi bych třeba, kdyby vyhráli, tak bych si řekl, možná by tam zůstal. Ale zase co vím, po včerejšku, že už tam byl domový trenér.
jo, z farmy. Je pravda, že Ryan Craig tam funguje v organizaci delší dobu a už delší dobu se o něm mluvilo jako o jednom z těch trenérů budoucnosti. Jako asistent byl u Stanley Cupu. Jako asistent byl vlastně u Stanley To jsem vyšel, že prej skvělej, jako co říkali kluci, že je skvělej, takže jako by to mohl být nový trenér, jako by se prostě přinese něco novýho, nebo prostě jako no. Je fakt, že jako Vegas mi přijde jedinečný, ale jo, tak jako vlastně jedinečný v tom, že oni dělají hodně koncepční věci, že ten Tortorella mi najednou přišel takový jako úplně jako něco se jo, a že jinak obvykle oni počínají těma draftama a vším, že to dělají tak jako mazaně a přijeme jako s výhledem na několik dopředu. No a oni podle asi za mě potřebovali ten nový impuls a tak ho prostě vzali toho nejvíc zkušený trenér, co byl na trhu a prostě to přinesl ten impuls, no. Pravda, že já už jsem popravdě, když John Tortorella kočil v loňské sezóně, nebo teď už tý předloňský, tak jsem si říkal, tyjo, tak to bude asi jako konečně. Jo. Přece jenom on je taky takový, že s ničím se nebere servíky a to mně přijde, že maličku do toho systému už občas velice nezapadá. Říkal, tak ty budou rádi, už bude někde odstaven. A on se tady vlastně najednou objevil a byl zase jako zábavný, mně se líbilo, jak říkal, že si nechal ty věci v Carolině, jo, a že tam se proto vrátí, tak pak tam bylo nějaký špičkování na Twitteru, že Byl zábavný, ne? Vždycky bych asi chtěl být novinářem na tiskové konferenci po prohraném zápase. Je to tak, ale jo, takhle přes oceán to bylo zábavný. Ti si dá, a díky němu nemá Vegas druhý draftu zase, no, v tom potom Anaheimu zase, no, to je ta jeho kontroverznost, prostě, že taky jako, no, si jede to svoje, no. Jako je pravda, že tohle bylo hodně zajímavý a i zároveň teda musím říct, že mi přišel výrazný ten trest vlastně, kdy přišel ten HL, že jako hele, ty jsi tady ses takhle zachoval, tak jasně, jako druhý kolo je docela vysoko, hoďte se za to, se něco obětuje. Když Vegas ty drafty nemá. No, to je vlastně vytuchu, a oni si někoho koupí, ale už se čeká na volný hráče, no. No a Jardo, jak vlastně brácha vycházel s Johnem Tortorellou, jak to fungovalo? No za mě jako brácha nepatřil mezi jeho oblíbence, jako jo, prostě, takže brácha hlavně po týhle pár neměl ani takovou formu prostě, ale prostě, takže se trápil jako dlouho, nemů dá ten gól dlouho a Tortorella tam přišel a prostě mu nevěřil podle mě, ten ice time mu sebral, jo, i z té silovky ho vyndal, až na popud kluků ho tam musel vrátit, protože ty ho tam chtěli. Takový hráče tam prostě nemají brát. To prostě hráč před bránou. Prostě takový hráče tam nemají, takže díky klukům se tam vrátil a postupem času, což dával góly, tak hrál o trochu víc a víc a za mě hrozně mu pomohlo bráchovi, když mu tam dal toho, jak jsem kapitán, Stouna, už jsem žil stál se. Ne, stál všude. Hráli spolu s tím kamarádem, tam vlastně brácha dal ten vítězný gól v tím zápase a tam jim to sedlo hrozně a díky tomu, že hrál s ním, tak hráli víc a hráli dobře. Sice nejsou rychlí, ale jsou silní na puk obrany, jo. Takže to mu pomohlo, ale prostě za mě to nebyl jeho favorit prostě, protože jednou hrál málo, jednou hrál hodně a když dal gól a nahrávku, tak pak se tím třeba nehrál, jako. Takže jako to je můj názor, jakoby, jo, ale takže to, no, ale tak to je normální, každý tady má své oblíbence a nemá oblíbence. Jakým způsobem to třeba musí být náročný pro bráchu? Jsi to veterán, už má za sebou pár sezon penarátů. To bylo odlišný strašně, ale chtěl Stanley Cup, takže on říká, i kdybych tady měl sedět jako 13. replik, budu a před Stanley Cup. Jo, že se to se s ním smířil, co jsou rolí, a že když mu bude říkat, hele, pojď tamhle do zdi, a tak on to udělá, prostě aby ten Stanley Cup udělal, aby tam mohl hrát, jako. Já jsem teď vlastně, až jako když jsem koukal na nějaký ty videa, rozhovory, jak byl fousatej, to byl vlastně úplně jiný člověk, To v Knepl znesila mi fotku před a pojď, jak se ostříhal o holu, no, to je úplně Už jste svěděli po už to má. Tak je pravda, že ono asi, když člověk celý život ty fousy nenosí, tak to není úplně jako nejideálnější období. Ale zase já cením tady to, když prostě startuje playoff a začne se ta nevolnící fáze. Jo, je to dobrý. Dřív bývaly ty přelivy, ještě co si tady pamatuju, že jo. No tak to dělají kluci, co nemají fousy, podle mě furt, To je pravda. No, Jardo, ty jsi ještě říkal, že vlastně na popud ostatních hráčů se vlastně vrátil Tomáš. Si taky nejsem úplně jako jistý, jak si umím představit, že přijdu teda za Johnem Tortorellou a... Tak hráči jako Eichla s tom, když tam přijdou, tak prostě mají už nějaký, protože jako v Fetobra už tam nikdo ani takový ten gól dát nemůžou prostě, jo. A taky to vypovídá o té roli Tomáše jako možná v rámci toho kolektivu, herně. Jo, že on jako je tam oblíbený, on je velký kamarád se Stounem, s Eichlem, s Mannerem se strašně sedli, jako by co vím já. A jo, že spolu paří hry potom po zápasech. Takže to, no. Sbírají Pokémony třeba, ještě Začal sbírat Pokémony, tak? Začal sbírat Pokémony. Do toho navez Carlson ho do toho navez. Zase. Do toho navez Carlson, takže začal sbírat Pokémony.
Co je fantastický, to je třeba něco, co já si už neumím představit. Jako je pravda, že já jsem pořád ve fázi, že si kupuju 90kový kartičky, jo, takže Pokémoni mě přijdou jako, že jsou taková ta prostě pro tu novou generaci, jo, vlastně, jo. No, ale že brácha v tom vyrůstal v těch Pokémonech, jako, nebo To je vlastně pravda. A to jako může předávat, že jo, vlastně. ale jako Carlson ho do toho přivek, protože ten to jel hodně a tak s Carlsonem a teďka začal toho sbírat taky, no. A ty jo, to ne? Já ne. No tak oni jsou dneska hodně drahý, ty Pokémoni, jak je. To občas koukal, opět jsem míral, takže jako, co je bláže. Je pravda, že by mě to nenapadlo před těmi 20 rokama, že Jo, já právě jsou dobrý peněz, kartičky jsme měli doma, možná jsme vyhodili, že komodita, Takovou co, miliony zvolka letěl vlastně tak. No, co nám ještě chybí? Ještě jsme vlastně chtěli probrat jednu věc. Vítězové Stanley Cupu aktuální, Taylor Hall a Logan Stankoven, borci, kteří se vlastně objevili v tradu, který v Carolině začínal tím, že Hurricanes se zbavili Martina Nečase, přivedli Mika Rantanena, tomu se tam nelíbilo, vznikla celá takováhle situace. Mě by asi nikdy nenapadlo, že vítěz tady tohohle tradu vlastně budou Hurricanes. To mě taky ne. Ale Stankoven famózní player. Souhlas. A to byly vlastně za mě ty klíčový ofenzivní tahouní. Oba dva vlastně, no, i ten Hall vlastně, tomu to sedlo taky. A říkám, prostě podle mě jako tomu Rantanovi nevyhoval ten Slokě. Jo, prostě, to je ten, prostě, že proto tam nechtěl ani bejt. Ale tady tím klukům to vyhovuje se, no. Takže teď se to prostě sedlo úplně geniálně. Jako fakt je ten, že ono přijít do klubu, strávit tam 10 zápasů a nechat se zase vyměnit, to taky jako není úplně to, co tady přesně bavím o tom Tomášovi, který řekne, že se kousne a zamaká, jo. Tohle mě přišlo takový trošku... Tak je to asi velká, to tam Rantanen, jo, v tom Korádu, tam byl fakt hvězda velká, je to hvězda, prostě podle mě, on tam ani nechtěl tý Caroliny, prostě on neměl žádnou no limit, protože on tam musel jít jako, ale když pak jako zase máte jít do Dallasu, kde je teplo, výborný tým, jako na papíře ještě lepší, jakoby, a ten styl hokej vám vyhovuje, jo, takže jako... Já bych byl ještě trošku opatrný s tím jako tak dobře. Pro letošek vítěze známe tady toho tradu, ale za rok to může být úplně jinak a já si myslím, že třeba to Colorado úplně suše může nakonec... Je to tak. Je to pravda, že i Nečas, i Rantanen jsou v klubech a na pozicích, že vlastně příště to mohou být vlastně len tak. Jenom, že mně to prostě přišlo neuvěřitelné. Zrovna tyhle ty dva, který tam byli takový, jakože hele, tak my vám teda, jasně no, Stankovena chceme, Hala vám teda dáme a najednou prostě Hal na starý kolena vytáhl prostě kariérní playoff. Skutečně. Což je vlastně jako fajn vidět, já jako mám hroznou slabost tady pro ty jako v úzovkách starý, pardály, jo. Dneska už se tak je v hokejisti, jako. A najednou vidíš, že i do těch letech, kdy už skoro jako od toho hráče nic nečekáš, tak jako je schopný vytáhnout. Tady byla jednička draftu, já jsem vlastně proti němu hrál v kanadském Norce, že jako se pamatuju a jaký byl? To neskutečný byl, jako, my jsme s ním hráli dvakrát, on byl druhá konference, ale prostě bylo to za hvězdu už, jako, ale měl ty sezóny v New Jersey, tam vyhrál kanadský bodování, já myslím, jako to, ale pak prostě šel dolů a teďka šel se nahoru, to sedlo prostě ten styl a trenér mu věřil, to je taky základ, když vám trenér věří prostě, a i ten styl, já si jako sedl těm klukům prostě, to napadání, jako všechno dobrá, nic spolu, jo. Když už to nakous, tak proti jakým a s jakýma zajímavýma hráčima se teda hrál? No já jsem hrál v kanadské Norce, to byl Ontario Hockey League, tak tam hrál Steve Stamkos, Drew Doughty, Tyler Hunt, Tyler Seguin, hrál jsem s Matt Duchene, hrál jsem mnou v týmu, jo, že tam jako ta liga byla strašně kvalitní, jsem tam byl já to, jako tam současný jezdil. Hlavně to byly všechno jedničky draftu skoro, jako kam přijel, Tavares tam byl, jako, takže tam, kam přijeli oni, tam byli novináři, takže to bylo neskutečný, jako no. A osobně na koho z nich rád pomínáš třeba? Tak nejvíc asi na Matt Duchene, protože s tím jsem hrál v týmu, jakoby, no, takže ten byl jako o 2 roky mladší jak já, ten byl neskutečný, ten jsem dělal, co chtěl, říkám, že ten může dát v klidu extraligu u nás, 16, to bylo strašný, jako. To mi nejlepší, když pak člověk takovýhle borci vidí a oni ani nejsou jedničky draftu, že? Říká si, aha, OK, tady prostě přijede borec, který zde dělá, co ho napadne a ještě před ním je 6 jako lepší nějaké, jo, člověk na to kouká, který je to vás jako, no. A osobně teda jste se rozuměli, že jste byli kámoši? No tak kámoši jsem byl si s těma staršíma, on byl mladší, jakoby, ale spíš, že jsme s tím hráli, jakoby, tam byli starší kluci, byl tam dřív jako obránce, takovej, taky byl první kolo draftu a hrál takovou jednu chvilku, pak hrál ve Švýcarsku Bobby Sanquinecky a to byl back, ale co hrál útočníka, ten dal 30 gólů do 40 nahrávek a to byl útočník, jako no. No zajímavý spoluhráče, co jsem měl i pak v Anglii. Jo, v Anglii jsem měl vlastně Stola, bráchu z toho. Takže s tím jsem hrál a tam v každém týmu bylo 15 Kanaďanů, jako, že tam to byla kanadská juniorka jenom o pár let později. A byli tam kluci, taky byli draftovaný první, druhý kola, jo, prostě. A mě i tam byli bitkaři,
bývalý senál, že tam to bylo taky ostrý. Jedno jméno řekni. McGratton z Nottinghamu, no, to byl asi největší tam bitka, to je jako ten byl zvíře. Velký divoch. Ale je pravda, že asi na tyhle štace se chodilo, že jo, přece jenom hlavně pro radost si tak řekl. Zahrát si hokej, ale Podívat se do světa. podívat se do světa. A ty jsi vlastně vyprávěl, že jsi hrál i pod Mont Blancem. Jo. Tak to jsou, To byl závěrka kariéry, no. to jsou asi jako na hokej taky krásný jako lokality, určitě. A na atmosféru třeba, jako divácky? Tak v Anglii tam chodilo hodně fanoušků jakoby na ty týmy jako Cardiff, Nottingham, tam chodilo plno, tam se fandilo hodně. A to je jako na fotbale, prostě tam se fandí, jako, což je dobrý. Prostě člověk na takovém místě vybere hokej a ne fotbal. To nevím. Když to má takovou obrovskou kulturu, přece jenom fotbal v těch zemích. Tak asi ve fotbale je těžší se prosadit, možná, nevím. Větší konkurence. Pojďme se ještě podívat krátce na jednu věc, která se nám blíží. Nebudeme asi otvírat trh s volnými hráči, to má ještě čas, ale čeká nás drama v příštích dnech. Je rozhodnuto? Není, já vím, že se o tom hodně mluví, Gavin McKenna a Ivar Stenberg vlastně. A koho byste vybrali vy? Já jsem dlouhodobě v tomhle ohledu ve švédském drezu. Jako... To jsme dva. Jo, Já asi taky, no. Já asi taky, ale ten zvědavý kdo bude druhej, protože Sapoze, co vím, tak chce beka, jakoby, jo, hodně. Potřebuje beka spíš. Takže jako, aby třeba nikdo nebyl trojkář. Nebo jsem nějaký trade, jo, nevím. Třeba se ho San Jose vezme nakonec, jo, ale vím, že ty mu to mají našlapanejka. A takže věřím, že by tam mohl být nějaký back spíš. Jako. Mně to přijde jako zvláštně, jako to McKenny, jaký ten hype, že leckdy vůbec jako nepochybuje, že samozřejmě bude jedničkou na venek, ale jako minimálně osobnostně mi to přijde, že jako ten Stenberg je přeci jenom jako trošku jako dospělejší. Ale za mě i 20 mu vyšly víc no. Stenbergu než McKenna, jako to tam zastali vidět nebyl. Tak prostě. Vlastně v důležitých chvílích, že? To bylo. Vypadal dobře i teďka na mistrovství světa. Jo, sice možná tam nebyla kolik vlastně nakonec měl bodů a já jsem ho párkrát viděl a líbil se mi, bylo vidět, že to je hotovej vlastně hráč, bodů měl. Velký a že ví, co má dělat prostě, jo, a úplně v klidu bych řekl, že to je už hráč na tuhle stranu. Na druhou stranu ohledně toho McKenny to si načal vlastně docela dobře, protože mi přijde, že v posledních, já nevím, plácnu 10 letech si velice často přesně dělá tady tohleto, no to je úplně, ten bude nejlepší prostě za posledních 100 let, že jo. A pak vždycky přijde vlastně hráč, který jako to se říkalo vlastně i o Lafrenierovi velice často, jo, bude skvělej, asi, jako samozřejmě, že není špatný, ale není to prostě 110 bodový hráč. A teď se vezmi ustát takovouhle věc jako v 18 letech, když jako slyšíš ze všech stran, ty budeš tak dá a to jako asi nemůžeš. Ještě blbý, že v Torontu, tam je to úplně extra nějaký. Jako. Jo. To by si možná i hráč některý třeba radši vybral to San Jose, no. To určitě Zlínčko, trošku větší, to vlastně tam asi párkrát byl. Vlastně tam je takový klidný město, pohodový život a hlavně pojď nahoru San Jose. Já jsem to říkal bráchovi, jsem pak vrátí na Stanley Cup ještě, jo. Na Stanley Cup třeba. No, v sobě zopakuje McLean Celebrini tu famózní sezónu, nebo to byl nějaký ústřel? Ne, nebyl, on je fakt výborný za mě, jako je výborný a ten tým jako je mladý, takže jako si myslím, že typou nahoru, jako. Ty čísla byly opravdu, jsme se tomu tady přesně smáli, jak jsme měli úspěch na 20, že jako šiši, a pak jsme zjistili, nebo pak člověk si uvědomí, že Kanaděni mají prostě 4 špičkový borce v NHL, který už tady pro ně nějaký 20 důležitý nejsou. No tak dobře, pánové, uvidíme, jak to dopadne. Co se týče volného trhu, do toho jsem se nepustil záměrně, čeká nás do konce sezóny ještě jeden podcast, který bude tedy krátce po tom, co se volný trh otevře. Největší jména už budou rozdaný a rozepsaný a to probere cca za 2 týdny můj kolega Jarda Mévald s Romanem Jedličkou, který se nám vrací z listiny dlouhodobě zraněných. A třetí host, no to se nechte překvapit. Pánové, moc děkuju za vaše odpovědi, za váš čas a s vámi diváky a posluchači se těším zase za 2 týdny, nebo tedy ne já, ale kolega Jarda. Naschledanou. Naschledanou. Naschle.